Ahoj, na našem videu. Já jsem Gábinka a budu dneska rozbalovat dvě louky. Tohle je Marco Series a tohle je Greta Group Series. Růžová. Jmenuje se Prazí. To jsem si moc přála. Teď tady ještě máme Sparko Series. Oh. Co je to? No kluk, kluk. Dneska jsem rozbalila kluka a holku a Prazí jsem si moc přála. Tak ahoj!